Věřím, že ten náš stát jde nyní skutečně dobrou cestou, že tady máme svobodu, o které nám se nezdálo a velkému množství národů se ještě stále nezdá. Takže to je pro mě důvod velké vděčnosti a zároveň jako odpovědnosti to udržet ten stát tak, aby jsme se za něj nemuseli stydět. Česká identita evidentně existuje, ale já, když jsem si nad tím zamýšlel, tak jsem ještě k tomu přibral jeden moment, a sice je naše identita nějakým způsobem vázaná s židovským národem a jeho identitou? Bože, který si stvořil národy a všem si vdechl toužit ve cti, zbav dnešní svět toho nejhoršího, lži. Lži, která popírá a připravuje násilí a učí lidi nenávidět se navzájem. Každá lež zajde, ale zůstane po ní nenávist a opovržení. Tělo se zahojí dřív než duše. Bože, vrať světu pravdu. Za každou lží jde úklad a násilí. Každá lež je útok na bezpečí světa. Tohle to napsal Karel Čapek několik měsíců předtím, než zemřel, a několik dní před Smíchovskou dohodou. Ta jeho modlitba tehdy se jakoby nenaplnila. Doopravdy Česko, nejenom Československo, nejenom že ztratilo Sudety, oddělený se Slovensko, strašná světová válka a tak dále, potom další totalita. Nicméně ta vazba na Izrael se projevila zajímavým způsobem, protože v roce 2001 tehdejší ministerský předseda Sharon řekl: nemylte se, historie Československa se v případě Izraele nebude opakovat. Budem bojovat proti terorismu. Čili tímhletím zvláštním způsobem já vidím určitý most a linku mezi našema národama taky. Tady ten výrazný výkřik Karla Čapka v boji za pravdu a modlitbu za pravdu, myslím, je nadčasový. A je to zajímavý výběr a jsem za ní vděčný, protože to by vlastně mělo všechno jít dohromady. Tyhle ty čtyři základní hodnoty harmonicky do sebe zapadají, nebo měly by zapadat. Respektive pokud nějaká z nich zásadním způsobem vybočuje nebo je v protiřečení k těm dalším, tak nefunguje vůbec tento hodnotový systém. Já bych se zastavil u toho prvního termínu, té první hodnoty, sice pravda. A dal bych tam ještě jednu hodnotu, která v tom výčtu není, a to láska. A to spojení pravdy a lásky mně připadá nesmírně důležitý. A to vyvážení těchto dvou zásadních pojmů jako naprosto esenciální. Jedno bez druhého, nebo jedno převyšující druhé, nefunguje a je, řekl bych, až nebezpečný. A pokud se týká té pravdy, respektive ještě předešlu tu lásku, tak tam je hezký termín pracovitá láska, to se mi velice líbí. To většinou reprezentuje moje žena z toho nejbližšího okolí, Darinka milovaná. Teď oslavujeme 49 let společného života. A pokud se týká té pravdy, tak to bylo zrovna zajímavé, že ten Karel Čapek zveřejnil v té kritické době pro národ modlitbu za pravdu. Čili já tuhle tu hodnotu té pravdy mám velice na srdci. Jsem rád, že český národ, nebo Československo původně, to má vetknuto v prezidentské standardě.
Ono pravda, to původně bylo širší, pravda boží vítězí, ale nicméně i tato varianta je ke cti. A jak říkal Jan Masaryk, je to pravda, pravda vítězí, ale dá to fušku. No tak a od toho jsme tady.